Město Aš přichystalo ke vzpomínce na zesnulého ex-prezidenta Václava Havla vlastní pietní místo. Byla jim jedna z vitrín Ašského infocentra. Od 20. prosince se zde od 4. hodiny odpolední začaly po dobu státního smutku kupit květiny a zapálené svíčky. Pietní místo bylo kryté před nepřízní počasí. Desítky lidí se u infocentra zastavovali, vzpomínali, přemýšleli nebo jen vzdávali úctu polistopadové osobnosti, která zemřela 18. prosince roku 2011.